Pokoj a dobro, přátelé. Dneska máme pátek a já jsem zase přišel s takovou zamýšlející se agentou. Aby se to dneska pochopili. Tuto dobu, kolem 9. ráno, což je teď, tak to začalo pro mě ten velký den D, že jo, přišli, otevřeli ty velké dveře od toho pokoje. No a vlastně přišla premedikace předtím ještě. No a potom vlastně vás vlastně vám vezmou šaty, dostanete ty štrupny a jdete na zí. A mě vám došlo taková zajímavá věc. My na světě prožíváme takzvaný dvourychlostní systém. Víte co, může jeden, nemůže druhý, jestli mi trošku chápete. Jo, každý máme jiné potřeby. Jo, jako dřív se říkalo za bývalého režimu, že jiný potřeby má soudruh ředitel a jiný potřeby má soustružník a jiný má soudružka uklízečka. A my to máme taky. Setkám se s ním každý den běžně. To znamená, když třeba pustí u dírnu, tak to sosově vadí. On, když bude pálit klentry, tak udí celou vesnici, tak je to v pořádku. A to už je ten dvojí náhled, ten dvojí systém. A my ten dvojí systém vlastně zažíváme taky v životě. Té, co je pro jednoho ponižující, tak pro druhého, když se mu to kouká z druhé strany, tak se mu to jeví, jakoby, když se ho to netýká, jakoby malicherný. A taky moc, třeba když máte nad někým, ať úřední, nebo můžete mít moc, jakoby, že jste nad ním povýšený, jako v práci, anebo taky můžete mít nad ním moc, že jste prostě ho s ním pohrdáte. A to je právě ta pýcha. A ta pýcha vlastně pramení, že máme tendenci toho člověka jaksi ponižovat. A vemte si, že Krista Pána taky ponižovali, že jo, taky šel nahý a ukřižovali ho, že se mu vysmívali a vysel tam s loptrama po levici, po pravici. A nahý na tom kříži visí a všichni se mu smějí a dávají mu tu kyselou houbu k tým ústům a tě ho ponižují. Ale teď si vemte, že se to třeba bude stávat vám, může se vám to stát při čemkoliv, můžete mít třeba nějaký osobní soucitný spor, můžete mít rodinný spor, práce a ta pýcha nám nedovolí to prozření. Jo, že prostě tou pýchou, kterou jsme uchváceni, tak vlastně jsme hrdí na to, že jsme, máme nějakou funkci a tu si držíme. A podle toho taky jednáme ze síly té funkce. No a potom, když třeba, jako jsem to měl já, teďka vlastně ten minulý pátek jsem vlastně odjížděl ten sál, nemáte na sobě nic, jenom ty štrupny proti těm embolím, teda ten trombózám a nemáte nic. Jdete odevzdaní, ještě každému pod tou premedikací, takže úplně bez zbraní. A teď nad vámi má někdo moc. A všechno je v rukou boží, že jo, takže tak, jak se to vlastně odehrálo, že vlastně jsem měl svodnou anestezii, že jsem při tom výkonu nespal, že jsem byl zaživa a vnímal jsem ten diskomfort, který byl velmi značný. Tak u toho člověk mohl trošku přemýšlet. A přemýšlet nad tím životem. A tak vlastně tam máte, že jste v moci jiného člověka. Tady teda šlo o pomoc a šlo o záchranu toho zdraví, že ano. Ale už jste v moci, jo. Už nerozhodujete sami o sobě. Už vás rozhoduje ten tým. A přesně takhle někdy rozhodujeme my o lidech. My taky rozhodujeme o lidech, protože třeba sedíme na úřadě, tak o nich rozhodujeme, protože máme tu moc. A moc je sladká. A my jsme jako lidé z moci nemocní. A je to, říkám, i přátelé, kamarádi se třeba na vás povyšují, jo, protože jste třeba nemocní, invalidní, oni jsou zdraví, no tak mají tendenci vám ukázat, že oni to můžou a vy ne. A vidíte, to společnost sebou rychlostí. A Kristus vlastně říká, že vlastně jsme si všichni stejní, jsme si jednotní, takže musíme se naučit se k sobě chovat stejně. Jo? Ne, že jiný potřeby má pan ředitel a jiný potřeby má uklízečka, ale my všichni máme stejné potřeby. Všichni máme stejné potřeby a všichni máme stejné práva a stejné nároky. A říká Kristus, vám říká, co nechcete, aby druzí činili vám, nečiníte druhý. A to je přesně ono. Takže vezmete takový zvláštní myšlenkový pochod na ten pátek, že teď vlastně ty nejde po operaci, takže jsem takhle jako rozležitý, hlavy se rozleželo a
nečiníte druhým to, co by jim nebylo příjemné. A to je právě ten zákon. No, vlastně tu dobu už zase na tom sále ležel a vnímal jsem teda ten diskomfortní operace, který byl značný. A zase, všechno to bylo odezdáno do roku Boží, protože říkám, člověk si plánuje a vidíte sami, bylo plánováno, že to bude vysoký anestezi a ono hub. Ona to byla sodná anestezie a vlastně já u toho vnímal. Prostě tak to mělo být a tak bylo rozhodnuto. Tak to člověk musí přijímat. A aby jsme nebyli pyšní, tak musíme přijímat jak plus, tak minus. A snažit se prostě se plně odevzdat do těch rukou toho Boha a toho Krista. Jo? A přijmout teda tím pádem toho Ducha Svatého, tu moudrost. Každému se to nedaří, já taky na to nemám recept, ale po tom, co jsem prožil, tak jsem si to hodně vlastně přehodnotil. Ten život vlastně přijdete na to, že ho třeba jste ho špatně řešili, že jste špatný klíč. A přitom jste v jádru jste byli přesvědčeni o tom, že to tak bylo správné, že to děláte všechno správně. Víte, ona, ta pýcha nám nedovolí prozřít. Ta pýcha nám nedovolí prozřít a říct, hele Luky, nebo hele Franto, nebo hele Dominiku, nebo hele Jano, hele Tomáši, jo, já nevím, hele Josefe, děláš to špatně, jo, najdi ten klíč. A ten klíč většinou, on je hodně rezavej a je hodně zapadlý někde v útrobách vás a musíme ho umět najít. A potom vlastně by se došlo i k té svátosti, jo, to je vlastně všechno, my se furt učíme. A protože jsme vlastně jakoby děti a my jsme božími dětmi, tak se vlastně musíme odevzdat do těch rukou. Vemte si vlastně, jako máte rodiče, tak když jste byli malí, tak vám taky říkali, strkej prst do zásuvky, vy jste neposlechli, jste čistého zrostu, jste v prdu. A takhle přesně jedná Bůh. Ten vám říká ze zhora, nedělej to, dej si na to basme. Je to špatně, jenomže nám se to nechce přijmout, protože se nám to nelíbí. Protože říkáme, máme rozum, my to ovlivníme, my to ukecáme. No, potom teda se zlo potáže. A zase Bůh je milostivý, takže nám dá přes ten zadek a zase si nás vezme zpátky. Ale musíme my na to přijít, že jsme tu chybu udělali a jako ty děti, kteří dostanou přes tu prdku, tak říct, tatínku, já jsem na to přišel, je to, jo, byl jsem hloupý, mělo to takhle být a být vděčný. No vidíte, no. A jsme u toho, takže týden po operaci a člověk takhle krásně nad tím přemýšlí. No jo, každý jsme jiný a každý to musí přijít časem jinak. Takže doufám, že jsem moc nevyděsil. Takže já tu dobu vlastně byl nahej, na sále, v bolestech, trošku těch hruze. A já byl jsem úplně v pohodlém týmu a to bylo v rukou Boží, že vlastně tam byl klid. Tam vládnul strašný klid a vládla strašná pohoda. Protože jsem to uměl přijmout a dostal mě za to tu odměnu. Těch odměn tam bylo víc a za všechno děkovat. Přátelé, naučme se děkovat za všechno. I za to, že něco dostanete od kamaráda. Není to samozřejmostí. Že vám někdo pomůže, to není samozřejmost. To je všechno v ruku Boží. A naučme se děkovat i za maličkosti. A i když jsem třeba, já to řeknu teďko, budete chtít bábovku a kamarád vám dá rohlík, protože tu bábovku nemá. Tak vám dá rohlík. A za ten rohlík dvakrát víc poděkujte. Protože Bůh vám nenechá to, že když chcete rybu a blanda hleda, tu rybu dostanete. A pamatujte si, kde se tluče, tam se otevírá. Mějte se krásně a ahoj Luky. Čau.